bude to dlouhé, ale bude to k věci, budou tam jména, budou tam fakta, a dokonce i cituji. Takže konečně se dočkali všichni ti, kteří říkali, že patřím do vězení, takže v pondělí je ten den. Takže konečně se dočkali všichni ti, kteří říkali, že patřím do vězení, jsem estébák. Protože tak to bylo. Tak to je, že jsem byl agentem STB. Potom, že jsem měl nějaké tajné složky a že ovládám média. Takže konečně se dočkali všichni ti, kteří říkali přesně šité na Babiše. No a samozřejmě STB.